A jinak dobrý, jo. Tak co, první tak dojmy? Tak to se posledal. Je to obrovský, viď? To je to dobrá loď, no. Ne, tak když se ono tě to stáhne, jo, potom. Ten pás, potom když se rozjede, tak tě to stáhne. To je divný. Hej, nech toho. Čau párci, já jsem se teda rozhodl tady s Jirkou pojmout tohle video trošičku jinak, protože máme od Volkswagenu půjčenýho Touarega v R-ku. Neskutečný auto, jako teda, pár dní s tím jezdím a jako to je fakt high tech, jak blázen. A vybrali jsme si dnešní den, jo, že půjdeme fotit, protože jsme vám chtěli ukázat, jak probíhá, jako když fotíme auta a to, protože Jirka je tady naskylený fotograf, že jo, automobilovej. A tak jsme vám to chtěli ukázat, teď jsme mobili auto a prostě klasicky, když já umyju auto, tak začne pršet, že jo. Takže bude to opravdu v takových bojových podmínkách, jako hodně, co z toho vytvoříme, myslím, že to bude zajímavý. A teďko jedeme teda na první spot, který je tady v Děčíně, v Loubí, na druhé straně, pod železničním mostem. Tak uvidíme, jestli tam budou stát auta nebo ne. Snad tam něco teda vykoumáme, no. Když tak musíme najít něco jiného a potom pojedeme někam na vršky, trošku možná někam do lesa, jako to vemem, protože si myslím, že v té modré barvě to auto bude jako v tom lese i vynikat jako dobře. V kontrastu s tou jako zelenou a tak. Myslím si, že to bude dobrý. No hele, takže my jsme tady teda na místě. Úplně jako nejdřív se z toho odvaření nebyl, ale když jsme si to tamhle prošli nahoru, tak možná by to mohlo dopadnout dobře. A máme tady teda pro vás pár tipů, jako jo, když pojedete fotit auto. Tady Jirka vám to řekne. Nejdřív základ umýt auto. Jo, ušetří vám to spoustu času s retušováním. Nemusíte pak blbnout v postprocesu ve Photoshopu, je to lepší to vždycky umýt a jít fotit čistý auto. Nevím, co dál. No hele, prostě to umejte základ. Pokud to situace nevyžaduje, že fotíte nějaký třeba offroady nebo tak, tak asi jako, jo, tam to asi nemá cenu úplně. My si to necháváme s tím, že pojedeme do lesa, tak si to necháváme až nakonec, aby jsme to nemuseli mít znova. Teďko tady teda, co je blbý, tak bojujeme s tím, že tady je teda silnice a my by se to auto chtěli tady veprostřed, jo. Protože tady to nějak vybojuje. To nějak vybojuje. Fotit to budeš zhruba jako odkaď? Pocitově. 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 Ale mně se to líbí tamhle ze zhora. Jo. A když to dám tady doprostřed. Lidi snad budou ochotní, že by to objeli, když to tady to, když tak já tam zůstanu v tom autě. Jo. No a jo, to asi nebude. A uvidíme, co z toho vyjde teda. A na co fotíš? Mám tady pevnou 24 a A7R3 a trochu musíme improvizovat s polarizákem, jelikož ho nemám na tu 24. Za mě ještě teda takhle kor, když se fotí to auto, tak je dobrý, aby vynikly ty kola, aby nebyly rovně, tak je dát jakoby do boku. Jo, v tomhle tom případě. Tím, že je to vyšší auto, prostě jsou tam dva dvácí kola, tak chceme, aby to vyniklo, že jo. Takže já vím, že ty každý auto složený, u kterého se nedají vytočit kola. No, takže já si to teďko užívám, víš, že se to dá vytočit. Takže sedíme teda v Touaregu R, což je jako úplně vrchol jako Volkswagen teďko v tuhle chvíli. Musím teda říct, že se s tím jezdí fakt jako dobře na to, jaký je to kolos, jak je to obrovský, těžký, tak teda má to 340 kW, jo, protože tam je kombinace elektromotorů, je to plug-in hybrid, je tam elektromotor a 3-litrovej benzínový motor. A teda jako když se to dá do toho módu jako sportovního, i převodovka, se to dá na sport, tak jako jede to jako, umí to s tím jako hnout. A hlavně to má teda 700 Nm krouták, což je skutečný. A jako na to, jak je to těžký to auto, obrovský, tak to jako vás to docela jako zarazí. Tím, jak je to i nařachaný, tím, že to má třeba masážní sedačky, jo, prostě všechno tady váží, ta technologie, ty kabely a to, kolik toho tady musí být, tak to samozřejmě něco váží a je potřeba výkon, což tady to auto teda rozhodně má. A víte, v čem je výhoda takovýhleho auta?
ale i nevýhoda. Blbě se s tím parkuje, jo. I když tady máte všude kamery, tak mně se zdá, že mě to trochu mate, že spíš se vždycky radši otočím, koukám do zrcátek, než do těch kamer. Ale výhoda, jako, o který se nedá vůbec jako teda bavit, je to, že vám všichni ohejbají na silnici. Když jedete proti auto, tak automaticky prostě vidíte, jak se řadí prostě jako u jeho strany doprava, aby vám uhlo, protože fakt to auto je obrovský jako. No, hele, teďko tady jedem. Co mě teda mrzí trošku, že to nemá zvuk, jo. Vůbec jako, to je prostě ta, já si myslím, že to je těma normáma té Evropské unie a tohle, takže to tlačí všechno dolů. A je to velká škoda, tohle by si zasloužil určitě mít nějaký zvuk, nějaký prostě vejpuk, jo, pořádnej. Hodilo by se mi to k tomu, neříkám nic. A teďko teda jedeme na tady další místo, nějaký spot. Tam úplně nevím, jestli se nám to líbilo. A jedeme tady do křížovky. Tady v Děčíně taky. Zkusíme s to vymáčknout úplně maximum, co půjde, no. A pak teda bychom jeli směr asi Sněžník a tam na nějaký spotíky něco skládám a teďko se tam těžilo, aby to mohlo vypadat dobře. Auta vám ohejbají, ale chodci ne. Vůbec o tom nevědí, jak je to elektro, že? Jak je to tichý. To je jako nevýhoda. Trouby tady nebudu, že jo. Ale hele, mi to teda, já nevím, je to dost na prasáka možná to hodit tam, ale. To je tuba dobrý. Aby nám vlastně zavolali pízu. A to by se pro fotku neudělali, že jo? Rychle. Hlavně rychle. Hlavně rychle, Jiří. Musíme rychle. Hlavně rychle. Tady, to mám tak dobrý. Jak myslíš? Ty můžeš, ty máš jarku. Jak to mám klasickýho tu hry, kde já to mám postavit? Hala, asi bude oblouček takhle, ať mačku tak tam, no. No hele, takže jsme sem vyjeli takhle, tady u kostela. Myslím si, že to nebude vypadat špatně. Ukaž mi nějaký srandy teda, co jsi vyfotil. Ty už tam takový bobůstky, ale nevím, jestli to jde vidět. Jo, něco tam jde. Čekat, tak. Tak a tady to bude bomba. Jo, Jiří, ty to máš zaprasený, ale ten objektiv, to je teda hnus. Hnuli jsme se teda tady na další spotík, co mě napad, tady na východní nádraží. Ku podivu je tady i krásná louže na odráze. Možná bych to mohl dát ale blíž k tomu, ne? Asi. Asi já, o kousek to dá blíž k tomu. A myslím si, že to bude vypadat dobře, no. Jo, vždycky je dobrý teda těžit z toho, co vám nabízejí podmínky, takže tady, že zapršelo pěkně. Tak, uvidíme, co z toho vznikne, no. Ještě jsme si tady všimli těch pražců, který je dobrý využít a krásně, když tam dáte hloubku ostrosti, nízkou clonu, tak vám to vykreslí to auto, jo. Proložím to fotkama jak ode mě, tak od Jirky tady, jo, a každý si fotíme tak nějak něco jako svýho, co nás zaujme, ale tohle to teda se mi tady odsaď líbilo, tady jsem vlastně byl, fotil jsem auto tamhle 24 a vyšlo to krásně teda, jo. Co ty k tomu máš? Soustřeďte se i na detaily, tady to auto je plný detailů, jo, všude ty R-ka a vždycky pocitově. Je škoda za mě ještě, že z toho nemůžeme sundat značku, že to není prostě, nebo jako kdyby tam vůbec nebyla ta značka, jak to vypadá líp, jo, to auto. To prostě s tím vždycky prostě bojuju na autech s tou značkou, mně se to prostě ty auta nelíbí s tou značkou. Takže kolikrát je dobrý třeba to zamazat, jo.
tím je dobrý, že jsme dělali vlastně na ty magnety, že u té šestky to přijedete, sundáte, máte auto bez značky, na focení super, takže McPlate dobrý výmysl, jako, co musím pochválit. A takhle prostě s tím musíte trošku hold bojovat třeba ve Photoshopu, nebo to tam nechat, záleží, jo. Záleží na vás, co se vám líbí, co se vám nelíbí. Teďko se přesuneme teda asi na další spotík a to už pojedeme teda na Sněžník někam do lesů. Myslím si, že z té křížovky tady odsaď máme nějaký takový jako streetovej vibeček. A to je městská kára. Městská kára, no. Takže pojedeme teďko do lesů, no, někam do takového jako to. Naštěstí nechčije a snad to bude dobré. On je vybitej totiž ten elektromotor, já to musím nabít. Takže to, a už začíná zase pršet. Šiši. Jinak chtěl jsem říct, že teda v tom Airku jako je standardně vlastně tadyhle ten celý infotainment, ty obrazovky. To je snad větší než iPad jako. A zobrazuje to krásně, teda i když svítí sluníčko, logicky když je tma, tak je to krásně čitelný. A vůbec by mi to nevadilo. Jinak má to i standardně tenhle ten sportovní volant, to Airko, který je vyhřejvaný, multifunkční. Ten výhřev je taky dobrá věc. Ale co mě potěšilo nejvíc, já jsem to nikdy v autě nezažil. Jediné, co mě štve na tom, jak je to celý dotykový, že to je od prstů jako umatlaný. No, to mě trošku jako štve, ale tady si dáte normálně masážičku. Jo. Jako dobrý. Já si myslím, že kdybychom s tímhle stíhali třeba do Rakouska na bord, tak z toho auta vylezeš úplně nerozlámaný, v pohodě, ne jak z těch snížených krámů, který máme. A bude to úplně jako labůžo na dlouhý cesty tohleto auto. Je to pohodlný, vysoký, člověk z toho vidí. Když si to dá do toho komfortního tady modu, tak to je paráda. Hrozná paráda. Má to i odvětrávaný sedačky teda. Jo, je to prostě fakt úplně high-tech, co teďko jde, tak tady je snad všechno, si myslím, jako no. Nabíječka na telefon, co mě potěšilo, takže se tam vyjde i tady tohle stopátlo. Jo, co to tady, jo. Už se to nabíjí. Už to máš umatlený. Jo, no, ježiši. No, to je prostě ono, no. Zase, když chcete ovládat hlasitost na jako hudby tady, má to teda dobrý sound systém, má to Dynaudio, ale má to ještě subwoofer vzadu, jo, a takhle. Takže je tady toho plno, volitelného. A tady si vlastně ovládáte to, takhle, hlasitost. A nebo tady potom na volantu, no, ale tady na tom volantu taky. Je to ošmataný, jo, mě to úplně hrozně vadí, já jsem tady na to šílený. Jinak má to paměť teda na obou dvou stranách, já tady nechci na to šáhat. Má to paměť na obou dvou stranách, jak tady, tak u spoludesce. Jo, tamhle už je to ošmataný, už to přímo vidím, že tam na to někdo šmátnul do prčic, Jiří. Já ne. Kdo to byl? Já ne. Je to úplně, já to budu muset otřít, mě to úplně vadí, tohle sto. Jako, já jsem nikoho nevez. No, jinak jako za mě velká paráda, jako je to i celku prostorný. Kufr není tak velký, jo. Kufr není tak velký, to si ukážem, teda až zastavíme až nějaký spod... Ale co, Kristýně Hrádek se mohli. Co, tam byl nedávno. Jo, takže ofoceno, takže ofoceno. Jedeme dál. Jsme tady na cestičce, tamhle na nás někdo kouká, člověče. Snad ne nějaký myslivec. Tamhle. Nahoře. No, snad ne, tak jako, no. Přesně tak, a jsme na silnici, neděláme tady bordel. No. Hele, Jiří tady vystoupil nahoru, tady na... To je věc. Když už zajedete někde, kde nemáte bejt, nedělejte tam bordel. To si vypichol, ale. To je pravda. Jinak tady to teda vypadá hezky. Ku podivu nám svítí sluníčko. Za což jsem rád, protože ty fotky budou takový jako živější za mě. Nebude to takový... jako ponurý v tom lese. Jo, tím jak je to ještě zelený, teď už to jako naštěstí jako kvete, tak je to daleko lepší pro ty fotky, pro mě. Když samozřejmě nechcete nějakou jako atmosféru takovou, jako, že by to mělo být jako smutný nebo tak.
Tak co, jak to tam vypadá? Výborný. Výborný. Jo, celý tohle video dělám teda formou takovýhleho videoblogu. Já si myslím, že to bude zajímavý, protože hodně lidí se mě ptalo, jak jakoby fotíme třeba takhle s Jirkou, když jde, nebo jak já fotím, tak víceméně takhle, prostě to objedete x jako lokaly, hledáte, zkoušíte a hele, to jsou nějaký turisti, to je dobrý, houbaři třeba, říkejme tomu. A jsme si vzali na houby větší koší. No, takže takhle to vzniká. Designově. A mě baví to, že to je celý jakoby do černa lazený, jo. To jako, to se mi hrozně líbí. Co třeba jako bych já teda uvítal, aby tohle se i bylo jako lakovaný. Ale chápu, že asi to je jako nějaký v rámci toho, aby to nebylo oblikaný všechno a musí se třeba někde šetřit, jo. Možná. A jinak tady nový logo R. Jo, který nemá tu pacičku tady dole. Takže tady za mě dobrý, taky bych ho dal do černa asi. Takhle. Jo, kdybych to měl tunit. Ale takhle, dobré. Co mě baví, tak kluci třeba říkali, že se jim úplně nepozdávají, ale mně se teda jako docela líbí ty 22 kola. Jo, je to prostě za mě velice pěkné kolo, koleso. A rozměr, hele, vám řeknu. Hele, takže rozměr je 285x35, 22. Je to velký. Jediný, co mě teda zarazilo, takže ty brzdiče, jakože to jsou fakt jako docela banány, tak prostě je to jako nenalakovaný, jo. Ani to R tady není. Vůbec. To mě jako docela překvapilo. To se mi zdá jako takový jako mínus, no, třeba. Kdyby tam bylo aspoň modrý R-ko nebo černý, bylo by to hezký, kdyby byly aspoň stříbrný jako zalakovaný. Bylo by to lepší za mě. Protože přece jenom je to prostě prémiový auto a to zpracování i vevnitř. To je další věc, jo. Když jsem do toho poprvé lez, tak jak na vás dejchne ta kůže, jo. Že to není taková ta umělá kůže, že je to fakt jako kůže. Tady len toto, jak je to krásně jako oplastovaný. Působí to na mě, i když si do toho sednu, není to třeba jak v tom T-Roku, kde to bylo všechno plastový. Jo, tady opravdu i to prošívání je tady hezký. Tohle je sice teda plast, jo. Je tady prošívání jakoby udělaný. Ale působí to prostě luxusně. Je to, jako odpovídá to tomu, co to stojí to auto. Ty hezký koberečky, které jsou teda zašlapaný. Teda Jirko, to je hrozný. Tvůj je horší. A samozřejmě celý v elektrice je samozřejmě masážní i sedačka odvětrávaná u spodu jezdce. Takže to je takhle. Takže tady, když si povšimnete, tím, že je to plug-in hybrid, tak tady máme klasicky nádrž na benzín. Jo? A z druhé strany máme nabíječku. Akorát teda, to není ta rychlá nabíječka. Jo? Protože je to plug-in hybrid. Kdyby to bylo čistě elektro, tak je tam asi ta výkonnější, si myslím. Jinak tady v zadní části teda to logo R se přesunulo tady doprostřed. Nevím úplně, jestli se mi to líbí. Možná bych ho snes tamhle na straně. A nebo bych dal pryč tohle z toho. Jo, ale zase ti chápu, že oni to musí mít označený, takže jako to ono. A v té zadní části, co mě hnedka upoutalo, po čem teďko jdu. A čím víc jakoby se dostávám k těm novějším autům, že vidím, jako můžu se prohlídnout jako zblízka, tak jsou koncovky výfuku, které jsou reálné, jo. Že tady prostě není nic jako fejkovýho. Jinak teda tím, že je to R-ko, tak má to prodloužení té střechy, černý, lakovaný.
barva za mě super, patří to k tomu, prostě tím, že je to R, tak tady ta modrá. Takže ten kufr jako úplně velký není. Jsou tady ty nabíječky, tady dvě, klasicky do sítě a pak normálně k tomu stojanu tady. Jo, dvojtýdno to nemá. Takhle. Jo, tady nějaký glanzidla, aby to bylo pěkný, i když teďko jsme to opláchli a zase je to špinavý. No a to je vše. Nás asi jako tu nějaký moc kufra nezajímá. Aby se do něj vyšel hlavně kompresor. No. Tady do toho byste vlastně nepotřeboval, kdyby se to chtěl snížit. K tomuhle už se dá koupit samostatný modul a můžete zůstat na originál podvozku a můžeš to upravit potom. Zůstane ti to celý a jenom to oblobneš modulem. Ovládáš to přes telefon, je to velká paráda. Ale už tady okolo toho chodíme tak 10 minut. A to auto furt žije. Normálně tady jsou furt jdou samý zvuky. Tam furt něco se přepíná. To je pustý. A dobrá je tady ta hranka, jo. Tady normálně jak to má tu hranku. Já to nechci šmatlat, jo, ale jak to má tu hranku tady, to je krásný. Jaký ty detaily, ta kapota je fakt hezká, jo. Já se začal být normálně, jo, já si všímám tadyhle z těch věcí, mě to hrozně baví teďka na těch autech. Já si je prohlížím a takhle ty tadyhle z ty, jak to jde, to je úplně, jako mě to hrozně baví normálně. Takhle je to pěkný. Nejdřív jsem, jako když to vyšlo, ten Touareg, tak jsem si tím nebyl úplně jistý. Ale jako teďko mě to baví, no. Je to dobrý. Ještě za mě jeden takový tip. Je dobrý mít u sebe třeba mikrovlákno takhle. Když vlastně fotíte, natáčíte, tak abyste otřeli ty lesklý plochy, protože teďko v těch nových autech jsou všude lesklý plochy a je to... Jo, prostě ten prach to nejde normálně utřít. Nejde to prostě, jo. A tím, jak je to náchylný na poškrábání, o tom ani nemluvím. Tady už jsou škrábance, rozmaná je to 10 000. Ježiš, to by mě seklo normálně. Jo, tady, normálně to vidím, ježiši. Já bych to nechal hnedka polepit normálně nějakou tu folii nebo ničím, jako, protože tohle z toho, až na to někdo dá klíče nebo něco, jak na to v oblibě mají dávat lidi, tak to bude vypadat hrozně. Jo, takže za mě třeba ještě líp bychom to vychytali, kdyby jsme měli nějaký interiérový detailer. Jo, tady tu lištu otřít. Jo, tadyhle tu, když to budeme fotit, natáčet, tak ať to není ošmataný úplně. No, prostě to udělat hezký. Takže to je jenom takový můj zase rychlej tip. Takže z tohohle místa jsme vytěžili asi maximum. Já si myslím, že Jirka má hodně pěkný materiál. Já něco málo taky mám. Tak uvidíme, no. Snad se to bude líbit, bude to dobrý a bude to stejně vypadat dobře, samozřejmě, že ti půjčím klíček. Tak čeho. Takže si odjedeš. Aldar. Jo, teďko když to tady porovnáme, máme světlo vlastně ze zhora. A tím se vykresluje prostě tohle z toho, to šití tady. Což je za mě úplně topinka. Tak ho cvakni. Hele, na to byl občas. Ukáž. Oh. Já mám ten polarizák, mám ten barevný. ale jo, pro představu. Tak tady ten spotíček v lese bychom uzavřeli. Shodli jsme se teďko tady na tom, že to auto se víc hodí jako do lesa, takhle na focení, než nikam do města. Jo, ta modrá barva, prostě ježiš, to bude pěkný. Až se to dobarví, tak si myslím, že to bude fajn. A potom jsme ještě přemýšleli, že bychom to vzali nahoru tady k těm větrným lanům. Uvidíme, co tam vymyslíme, no. Třeba něco i za jízdy, možná bych dal na ten dlouhej nebo něco. To by nemuselo být špatný. Můžeme říct Honzovi, jestli nechce sám, že bychom to dali i za jízdy. Proč no. Musíme být ve třech? Jo, to by se mohlo, no. To by se mohlo, no. Nebo někoho třetího seženem, no. Uvidíme. A no. Ty teda materiál máš? Já mám. Nějakej. To modrá prostě do toho lesa úplně parádní. Vypadá to hezky, no. Tak na to. Mohlo by to mít níž, je to... Ale do toho lesa se to zase hodí. Nafoukli jsme to. To jsme nenafoukli.
Možná budeme nafoukaný my potom. My jsme to nenafoukli. A vůbec jsme a tam neměli. Ale zase to je furt na silnici. Zase, no. Zase jsme tam neměli na těch fotkách ty ledky. Protože ono to má samozřejmě to Matrix svícení. A to my jsme neměli zapnutý na těch fotkách. Takhle je to... Mě to teda hrozně vadí, úplně jsem smutný. No, takže takhle no. Ty světla jsou dobrý takhle, jak to svítí, ježiši. Tézu. No, takže klasicky jsem zapomněl natočit konec tohoto videa. Takže to dotáčím. Protože jsem to teďko dostříhával a zjistil jsem, že ho nemám. Takže to by byla velká škoda to jenom tak utnout. A aniž bych se s váma jako rozloušil, se mi to moc nejde. Takže mě by třeba zajímalo, jestli by vás takovýhle videa bavily. Je to zase trošičku něco jinačího. Jako hodně lidí se na to ptalo, jak třeba fotíme jako s Jirkou takhle. Doporučuji sledovat samozřejmě Jirku na Instagramu, linky budete mít dole. A má zajímavý jako fotky i ty barvy, myslím si, že to na tom jde znát, co fotil on a co já. Má to takový jinačí nádech. Já jich tam mám jenom pár těch fotek, co se mi líbily, co jsem vyfotil. Takže rozhodně mi dejte vědět třeba, která se vám líbila nejvíc. A no, vidíme se příště, já nevím, jestli příští týden. Asi bych to nazval tak doma, že jak Rytmus dělá repíky staré materie, že budeme se ozývat pravidelně alebo nepravidelně. Takže takhle no. Furt tady mám jako přetočených plno videí, ale ještě nebyl čas pořádně natočit to první video, kterým to všechno jako začne. A tak nějak prostě možná to bude jo, až po prázdninách, já fakt nevím. Jelikož teďka je léto, tak jsem si chtěl užít léto. Nejenom abych byl zavřený tady furt v garáži, teď jsem tady skoro vůbec nebyl. A spíš si ty auta užívám. Užívám si léto a doufám, že to pochopíte, že nebudete naštvaný, že nejsou tak často videa jako bývaly, ale zase až najede prostě jako po prázdninách, až začne být to počasí takový nějaký, tak začneme normálně klasiku jako každý týden. Takže mějte se hezky, dejte mi dolů vědět do komentářů, jestli vás to bavilo nebo ne, je to takový další video. No a to je všechno, takže mějte se hezky a ahoj. Change, they hate and say we went and change. I stay the same, you must be blinded by the light.